Já vás vítám u tohoto videa, já vím, klikli jste na nadpis a bylo tam Adéla nebo něco takového, já nevím, něco prostě o Adéle, já ještě nevím, jaký tomu vymyslím popisek a díváte se teďka tady na nějaký, na nějakého chlapa, jo, ale tady jde o to právě, že tohle se všechno stalo na jeho streamu v pozadí, protože on je u Adély doma. No my si to pustíme, to co se děje za poslední 4 dny, respektive za tento víkend a čtvrtek, pátek, kolem Adély, tak tohle je prostě, já nevím jak to popsat, tohle je prostě tornádo, které jenom rozmetává všechno, prostě je to úplně, a čím déle to člověk sleduje, tak tím je toho ještě víc. Jdeme na to, začíná to hodně zostrá, já jsem to teda, nebudu tam sjíždět celé to video, protože ten začátek je absolutně nezáživný a začíná to všechno teďka, tady, v tomhle momentě. Jdeme na to. Ale fakt dlouho. Já tady nejsem poprvé, já jsem tady už víckrát. A co se do p***a s žádnýma holkama nejdu? Je to Mně se nejvíc líbí, jak ten Rikoušek tam cupí ta opa. A on za žádnýma holkama nejde. Za žádnýma holkama nejdu. No tak se uklidni, co napíle SMSky. Je pryč, z tohohle bytu. No, konec! No to je. Pálím tady, oca. Ty jsi fakt vypadlaná, ty vole. Tady píče číka, vypadni. A ničí boha, kde to chodí. Tak chci. No chci, tak si půjď, jak se chováš. Ty jak se chováš? A ty nebudeš řvát, a ty ho chce. Já si nevím, že ho. Jako upřímně, to jak se hádají, je jedna věc, ale to, že on to stále natáčí, je věc druhá. Jako trošku nechápu, já nevím, já bych to asi vypnul, kdyby se někdo začal u mě na streamu hádat, dejme tomu, tak bych to vypnul, nebo bych to stišil, ať to není slyšet. Jenomže on evidentně potřebuje nějakou perličku, potřebuje natáhnout k sobě lidi, tak udělá tady tohle, že jo. A myslím si, že i to je důvod, proč se baví s Adélou, ale to je, nechci mu šáhat do svědomí, to je jeho věc. Každopádně, co to bylo? On tam začal vším třískat, jo. Nakonec ona ho tam seřve, tak on, to vypadá, že se zbalí a jde. Pláč na povel. Tam není slyšet, co tam říká. Musím potom v postprodukci ještě vytáhnout trošku víc, ale fakt to není slyšet. A ten z toho má evidentně radost, protože mu prostě přibývají sledující, že jo, a tak dále, a tak dále. Ale to, co udělá teďka, to je největší jako za mě, nevím, jak to říct, ale prostě je to za mě to nejhorší, co on udělá na tom streamu, a to je, že ten mobil přesune blíž k Adéle, ať je to víc slyšet. Ten tam prostě šel pro tu drámu. Jo, to je ten chvilková pauza jenom. Jo, tohle mi přijde jako opravdu trošku za hranou už.
že to přesuneš schválně blíž, ať je tam slyšet Adéla, ať z toho máš prostě, já, jupi, já mám content. No, jako, já chápu, že ona je teďka s terčem na zádech, ale tohle mi přijde už trošičku za hranou i, nevím, morálně, no, ale tak zase každý dělá obsah, jaký se mu líbí a podle toho potom jako vypadá. A ten teďka vypadá prostě jako člověk, který tam šel jenom pro tu senzaci, pro nic víc. Hej, normálně, já nevím, proč se směju, jo, ale prostě mi to přijde vtipné, jo. A to, co teďka přijde, je nejvíc. Zase Uno karta, pes, nestresuj mi psa, jako hej, tohle Adela, já nechápu, proč to furt omílá dokola. Když největší problémy tam dělá ona, teďka, z tohohle vystřiženého videa, dejme tomu, protože já to vystřihnu jak kdyby, nebo z tohohle úseku tam bylo více slyšet prostě Honzu, ale normálně je vždy více slyšet Adela. A tohle všechno bylo jenom kvůli toho, že ten člověk, co tam s nima je, tak zmínil, že tam mají přijít nějaké slečny, jo, v nějakém merglu černém. Adela to četla nebo slyšela, nevím, tak napsala Honzovi SMSku, že jde za holkama. Ten se naštval, udělal tam tuhle scénu. A Adela teďka brečí, protože si vzal špatné boty. Cože? Hej, tohle nevymyslíš. Prostě, jestli tohle je scénář nějakého seriálu, tak ten scenárista, ten by měl dostat normálně všechny ceny, co jdou za to. Prostě tohle ne, tohle prostě nevymyslíš. Tohle nemůže vymyslet člověk, co jí napadne v té hlavě. Ona tam brečí, protože on si vzal špatné boty. Není to úplně jedno? A kdybych šel v sandálách a měl v nich ponožky, tak tobě to může být úplně jedno. Jo, teď je tady pauznutý ten stream, protože se to zaseklo. A tam ještě slyšet Adela v pozadí. To by ti řekl každý, on nemůže takhle stát na baráku, kde jsou sousedi, ještě když jsem pro nájmu. To nemůže prostě. Se pak nedivíš, že sousedi pak naťávají. Ale... Viděli jsme sami na tom streamu, který by byl ve čtvrtek večer, respektive ze čtvrtka na pátek, v tu noc, jak kdyby. Takže jediná, kdo řvala v tom baráku, si byla ty. Honza řve u vás v bytě. Je v tom velký rozdíl mezi tím, jestli řveš venku, anebo jestli řveš u sebe v bytě. Ano. Ano, určitě sousedi to slyší tak i tak, ale myslím si, že na té chodbě se to rozléhá mnohem více, než v tom, když si zařveš tady chviličku v bytě, pak praskneš dveřma a odcházíš. Jo. Každému někdy prostě rupnou nervy. Tak to prostě je. Aspoň doufám, že každému někdy rupnou nervy, ale dejme tomu, jo, a to, co se tam teďka děje, jako, ona to přirovnává a furt všechno svaluje na toho Honzu. Jsem ostuda, jako, já to už nemůžu prostě. Se mnou nemám peníze, že jsem tak nešťastný. Já za to nemůžu, jak vypadám. Já za to nemůžu, jsem ošklivá. Bože, tohle hláška. Já za to nemůžu, jsem ošklivá.
Jo, ale můžeš za to, že se nechováš dobře, že nejsi empatická, nebo to asi nemůžeš. Prostě lidi se takový rodí. No. A vlastně za to můžeš, kdyby jsi konečně přiznala to, že máš nějaký problém a začala ho řešit, tak by se možná všechno změnilo, víš? Můžeš si za to, stojím si za tím, můžeš si za to, je to tvoje smůla, tvoje smůla, tvoje smůla. Nemůžu za to, že jsem ošklivá. Bože. A může potom jenom na konci. Vypínám, jdu za Honzou. Zapnu to za 10 minut. Cca. A to je celé video, ale jako mám to rád, je to super dráma. Zase 4 dny, kdy oni dělají drámu, nevím, jestli to dělají kvůli peněz, nebo jenom prostě se fakt hádají. Ale já to mám rád, doufám, že vy to máte rádi. Já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího videa. Dneska určitě vyjde těch videí víc, protože děje, tak toho je strašně moc. A zase nechci tady dělat 4hodinové video, protože už tak bude... Nevím, jestli dneska nebo zítra bude skoro 2hodinové video. Takže nechci zase úplně to dávat všechno do jednoho videa, protože by se na to nikdo nepodíval. Všichni víme, že největší sledovanost mají videa mezi 6 až 10 minutama, což poslední dobou se mi moc nedaří dodržovat, ale lehce přes 12-15 minut to většinou má, to většinou ještě lidi udrží nějakou tu pozornost, ale já to tam vidím v těch statistikách, jak to klesá dolů. Nic, mějte se pěkně a čus, nehádejte se.